Ahoj, tady je Adam Vojnár, vítám tě u dalšího podcastu. Tentokrát přijal moje pozvání do podcastu Ondřej Smejkal z světúspěšných.cz. S Ondrou se bavíme jako první téma Business for Breakfast, kde dělal franchisanta, měl pod sebou franchízu biznisových snídaní Business for Breakfast. Potom přejde řeč k zaměstnání, jak se Ondra dostal ze zaměstnání k podnikání a jak ho to připravilo na dráhu podnikatele. Překvapivé je, že zaměstnání ho dobře připravilo pro úspěšnou dráhu podnikatele. A já sám za sebe musím říct, že mě taky zaměstnání dobře připravilo na dráhu podnikání, protože co tam člověk zažije, tak může jednoduše přenést do svého vlastního podnikání a ve svém vlastním podnikání by to vlastně nikdy nezažil. Třeba různé druhy školení má za sebou, vedení kolektivu, spoustu věcí si může nacvičit na nečisto a přitom nestratit ani korunu ze svého rozpočtu. Potom přejde řeč na světúspěšných.cz, branding na Facebooku a Instagramu, rodinný biznis, protože Ondra podniká se svojí manželkou a se svým bratrem, takže tohle je zajímavé téma vždycky pro lidi, kteří podnikají s někým ze svého nejbližšího okolí, ideálně ze své rodiny, takže tohle bude zajímavé téma. Ondra investoval se svým otcem 3 miliony korun, o které úplně přišly. A co zatím bylo a jak se z toho Ondra postavil na vlastní nohy, to si potom poslechni úplně ke konci tohoto podcastu. Budu rád, když na konci necháš srdíčko, necháš referenci, klikneš na to, že se ti to líbilo a sezdílíš se svými kámoši, přáteli, s kýmkoliv, o kom si myslíš, že by tenhle podcast ho zrovna mohl zajímat. Díky za poslech tohoto podcastu a já už dál nebudu zdržovat. Přeju hezký poslech. Ondro, já tě vítám na tomhle podcastu. Jsem rád, že jsi teda přijal moji pozvání do tohle podcastu. Dneska je 1.1., je vlastně nový rok a hodně lidí, když jsem vyšel na ulici, tak vlastně tam není moc lidí vidět. Já jsem šel běhat, sportovat, pracuju, prostě makám, nehledím na to, jaký je den a ty asi taky ne. Tak ještě jednou tě teda tady vítám u toho podcastu. Jo, ahoj Adame, já děkuju v první řadě za pozvání a jenom přesně jak říkáš, no, těch lidí teďko moc venku není. Ale jak jsem ti říkal na začátku, prostě 1.1. je pro mě úplně stejný den jako každý jiný, jenom prostě má takový hezký datum. Přesně tak. Ondro, ty děláš několik věcí, které mě na tobě právě zaujaly a je tam, co se týká biznisu, osobního rozvoje, sportu, tak jestli by si mohl trošku poreferovat třeba, jak ses dostal k Business for Breakfast a kdy ses k tomu dostal, jak dlouho jsi tam třeba zůstal u toho, co ti to dalo hlavně, jestli jsi tam poznal nějaké zajímavé lidi. Je to vlastně platforma pro lidi, která vznikla ve Velké Británii, kde je to franšíza, kde lidi, biznismeni se potkávají každé ráno, dávají si snídaní. Já jsem byl toho kdysi taky součástí, tak jsem se právě chtěl zeptat na to, jak jsi tam vlastně vystupoval, co ti to dalo, vzalo, jak se na to díváš zpětně. Jo. Tak v B4Bčku, tak já ve 2014 jsem začal jako člen, kdy to byla pro mě skvělá platforma nebo skvělý kanál, jak se dostat novým kontaktům, protože já jsem ve 2014 ukončil zaměstnání, odešel jsem z korporace a tím, že jsem začal podnikat, tak jsem potřeboval nový kontakty a přišlo B4Bčko a to mi fungovalo, nebo nám s manželkou fungovalo naprosto perfektně právě na doporučování, na získávání nových kontaktů, zakázek a potom jsme se poznali s Kamilou Zárychtovou, což je skvělá ženská, která právě má master franchízu. Ona sem přivezla ten koncept z Velké Británie. Uh-huh. A domluvili jsme se na tom, že domluvili jsme se na spolupráci s tím, že já tam budu vystupovat jako franchízový manažer, tedy člověk, který podporuje, pomáhá vlastně franchízantům v rámci celé České republiky. A kouká na standardy, na dodržování standardů těch procesů. Jo, s tím, že tahle spolupráce trvala rok, z mýho pohledu byla skvělá, jako s Kamelou a vlastně s těma franchisantama, tak to byla super zkušenost, protože to jsou profi lidi a lidi na svém místě, v drtí většině. A potom jsme se rozloučili s tím, protože já jsem potřeboval svoji energii věnovat čistě svým projektům. Dostal ses k nějakému zajímavému kontaktu nebo biznisu přes tady tuhle platformu, jestli bys třeba mohl říct, protože
Já jsem tam byl členem rok a půl nebo 2 roky a nikdy vlastně tam nebyla taková nějaká synergie mezi mnou a těmi lidmi, kteří tam byli. I když jsem si potom zpětně, to se až po 5 letech vlastně ukázalo, že jsme si zavolali a mě někde pozvali a pak to třeba s 2, 3, 4 lidma začalo fungovat, ale bylo to až 5 let vlastně potom, co jsem tam ukončil vlastně to svoje členství. Tak jak ty ses na to díval vlastně, když ty jsi byl členem, potkal jsi tam kupu zajímavých lidí, udělal třeba nějaký zajímavý biznis? A tak nám to fungovalo obrovsky, obrovsky a třeba jeden příklad za všechny. Vlastně teď s člověkem, se kterým jsme se seznámili díky B4B, přímo díky B4B, tak teď vlastně je to můj klíčový obchodní partner v biznise. Děláme spolu jako velmi intenzivně obchod 2 roky a tohle člověka mám přes B4B. A přes to B4Bčko mám celou řadu lidí, protože ten networking on je takový, že ho potkáš tam nějaký lidi, ty tě doporučí dál, ty tě doporučí dál. A vlastně třeba potom přes 3., 4. generaci, tak se potkáš s lidma, který nejsou z toho B4Bčka, ale právě ten začátek byl třeba na tom networkingu. No, takže jako za mě B4Bčko a obecně networkingové setkání, tak prostě jsou funkční, jenom člověk s nimi musí umět pracovat, což většina lidí neumí. Já jsem viděl právě, když jsem dostal papírky, ústřižky, že lidi se chtějí se mnou potkat. Vždycky jsem někde přišel a říkám, dělám nemovitosti v Anglii, dělám práci v Anglii, tak to bylo strašně asi cool a sexy pro mnoho lidí. A vždycky, když jsem se s nimi potkal, tak to bylo o tom, že se mi snažili třeba drtivá většina z nich hned něco prodávat. Ale tak to je 80% lidí tam, jo. Tam jsou prostě, takovou je tam většina prodejců, to tak je pořád. Ale tam je to prostě o tom, že ten networking je dlouhodobý a tam potom ty lidi poznáš, jo. Poznáš ještě to člověka, který jde se záměrem ti něco prodat. Já teď taky jsem se potkal s jedním člověkem, který projevil přes de facto referenční ústřižek, i když to bylo v jiném klubu nebo v jiné společnosti, tak projevil zájem o vlastně můj produkt, o můj biznis. A sešli jsme se na té schůzce a ta schůzka byla úplně o ničem, protože vlastně ten záměr tam byl, že paní mi chtěla prodat svůj produkt. No. A to se prostě stane. Jo. A Jasně. je to, za mě to je to Pareto. Jo. Prostě 80% schůzek jako de facto je k ničemu a potřebuješ, abys měl těch 20%, který ti udělali ten biznis. No. Potom se shnul dál vlastně po roce, jo? Byl jsi tam od roku 2014, ale ještě se vraťme o kousek zpět. Ty jsi pracoval pro firmu, měl jsi klasické zaměstnání a co tam byl nějaká chvíle, nějaké třeba uvědomění nebo něco, že si vlastně nechal té práce a začal si podnikat. Co tě hnalo do toho podnikání vlastně pryč z nějakého teplého třeba místa, tak jak to většinou bývá teplého místa v nějaké firmě? Několik věcí, no. Tak určitě tam byla jedna věc, že prostě 25 dní dovolený, jo, kdy se musíš dovolovat o svém čase. A ta druhá byla ta, že vlastně mně došlo, že pracuji pro někoho jiného. No. A natolik si asi věřím, nebo tenkrát jsem si věřil, teď si věřím daleko víc, že jsem věděl, že chci pracovat hlavně pro sebe. Jo. A bylo to něco, co se tě drželo delší dobu, že jsi třeba pracoval pro firmu, ale říkal jsi, chci dělat celou dobu pro sebe a čekal jsi jenom na ten správný nějaký okamžik, anebo to přišlo, ses nějak naštval, šéf tě naštval, nebo jak tohle vzniklo? To ne, já měl skvělý šéfy, tam spíš to bylo tím systémem, protože já jsem postupoval v té hierarchii vlastně od spoda a když jsem se dostal na manažera s docela dobrou zodpovědností a ze super pozicí, tak tam přijdeš, myslíš si něco a pak zjistíš, že to je iluze, že to není vlastně o práci, je to víc o politice a že já jsem si myslel, jako, že ten manažer bude mít tu zodpovědnost, ale pravda byla taková, že tam ta zodpovědnost byla úplně minimální. Jo, tam prostě, když si mohl, jako tam s prominutím si mohl posrat jako cokoliv a nic se ti nestalo. A zároveň prostě já jsem měl ten pocit, že to nemůžu ovlivňovat já, no, že to můžu ovlivňovat jako fakt z malinký míry. No. A to je prostě, to bylo pro mě to bylo takový, jako tam bylo souhrn několika faktorů, že byly zlomový, ale každopádně ta kariéra byla super na zkušenosti, na lidi a poznal jsem přesně, co chci, co i nechci a jako zkušenost. No. Já jsem se setkal na nějakých seminářích, kdysi dávno jsem byl na nějakém semináři, právě se týkalo osobního rozvoje a
výsledkem bylo vlastně, že o pauze hodinové lidi měli vyřešit ten svůj problém. A potom tam přišli asi dva lidi a strašně skákali a řekli, já jsem dal výpověď, jsem strašně šťastný, co budeš dělat? Nevím, vezmu si měsíc volno. Tak měl jsi to podobně tímhle způsobem, nebo jsi věděl dopředu, co budeš dělat? A věděl, protože já jsem vlastně už při tý, tam byl jeden zlomový okamžik, kdy vlastně jsem si uvědomil, že ten čas, který tam trávím, protože já jsem mu tam dával hodně, tak mi nikdy nebude zaplacený, nedostanu za to uznání, tak jsem mu začal věnovat do podnikání a vlastně začali jsme rozvíjet biznis, vlastně začali jsme rozvíjet multilevel v rámci týmy kariéry. A já jsem se ho připravil. Jo. A to je třeba, co vlastně i doporučuji lidem, kteří za náma přijdou nebo se kterýma spolupracujeme, aby nechodili bez hlavě do téhle věci, jo. Že prostě dám výpověď, vykašlu se na všechno, odříznu si prostě tu větev a jdu. I když někdy to je dobře, pro někoho to funguje, je to OK. Ale za mě daleko lepší právě mít jako klid, mít prostě jako ten příjem, ten klid, protože ty peníze člověk potřebuje. A vlastně vyzkoušet si, jestli vůbec ten biznis pro něj je, jo, protože ono podnikání, o tom se teď mluví, ono to je hodně taký fancy, že lidem se to líbí a je tam ta svoboda. Ale pravda je taková, že podnikání na začátku, tím myslím 3 roky, tak jako strašně bolí, nebo dokáže bolet, jo. A to je za mě ideální, aby právě ten člověk si vyzkoušel ten biznis nebo to podnikání ještě ve chvíli, kdy prostě jako, kdy má nad sebou ten tlak, jo. I když zase na druhou stranu prostě pravda je taková, že jako člověk se může nechat zaměstnat vždycky. Jo, já jsem dneska jsme jeli od našich a viděl jsem cedule, kde Lidl nabízí zaměstnancům, skladníkům 31 tisíc, jo, takže prostě říkám, člověk se zaměstnat může nechat vždycky. Jo. Krásný. Můj kamarád začal podnikat v Anglii, jsme dělali pro uklízecí firmu a prostě říkal, ty košíky do toho Teska můžu jít tlačit vždycky za tu minimálku a vždycky mě všude vezmou a budu si tam žít nějakým životem, ale když to neskusím, tak toho budu do konce života litovat a tomu dávám určitě za pravdu. Když jsi pracoval pro tu firmu a potom si začal podnikat, tak dala ti ta práce něco, připravila tě na to podnikání? Jo, určitě. Minimálně na práci s lidma, protože já jsem vlastně potom dělal manažera a tam potřebuješ, že vycházet s managementem, potřebuješ vycházet s lidma. Tak tohle mě to hodně naučilo a zároveň mě to obrovsky naučilo, že takže o biznis nebo podnikání je hodně o systému a je pravda, že ty korporaci ten systém, ten proces byl skvělý, jo. Takže tohle bylo jako pro mě výborná zkušenost. Jo. I když to třeba bylo absolutně mimo, ale ty principy, ty obecní principy taky byly stejný. Takže říkám, pro mě to byla super zkušenost. No. Já jsem na tom podobně, určitě nehaním zaměstnání, i když spousta lidí vidí podnikání jako další nějakou metu, ale já to tak nevidím. Já si myslím, že pořád člověk má nějakou motivaci, má nějaké vlohy, něco mu jde, něco mu nejde a je to vlastně o té sebereflexi, zjistit hlavně, co ho motivuje, na co je dobrý. A moje žena třeba pracuje jako manažerka v jedné zahraniční firmě a je v tom dobrá a podnikat nikdy nechtěla a zřejmě by to ani nešlo, kdo ví, jo, ale co chci říct je, že prostě já podnikám ne z přesvědčení, ale spíš z nutnosti. Já jsem během krátké doby vystřídal 13 zaměstnání a zjistil jsem, že prostě pracovat nemůžu. A dneska už se do té práce, i když jsem dostal dobré třeba nabídky v nějaké marketingové firmě, ani vrátit neumím, jo? Prostě zrovna z toho důvodu, jak jsi říkal ty na začátku, buduješ někomu jinému vlastně firmu. Jo? To prostě nejde. A člověk by vlastně měl vědět, co ho motivuje a proč stává každé ráno, ať to je zaměstnání nebo je to biznis, to je úplně, úplně jedno. Hlavně, ať ho to baví. Pojďme dál, ale. Ty cestuješ profesionálně. Ty cestuješ profesionálně, kolik z toho projel teda? A jestli teda můžeš říct, co je tvoje nějaká nejoblíbenější destinace a potom jakým způsobem vlastně financuješ to cestování? Ale tak já jako nejsem takový ten cestovatel, jak máš ty cestovatele, který toho projeli úplně všechno, jo. Nejsem ten typ cestovatele, který prostě lítá všude a jezdí hodně skrze low cost, jakože nic proti tomu a nejsem. Já jsem takový ten opak, že já miluju servis, miluju služby, miluju pětihvězdičkový hotely, miluju skvělý lidi. A jo, je to součást mýho biznesu a to profesionální cestovatel, tak se k tomu hodí, nebo mám to třeba na Facebooku z toho důvodu, že vlastně jsem za to placený v tuhle chvíli. A
jak si financuju a to cestování, tak v drtí většině v tuhle chvíli už mi to platí firma, vlastně, se kterou spolupracuju. A tam mi to platí díky tomu, že vlastně jsme v rámci toho biznesu, protože to je síťový biznes, globální síťový biznes, tak v rámci toho biznesu máme vytvořenou už docela zajímavou globální síť, takže jsme takhle odměňovaný, jo, částečně na to cestování. Takže v jednoduchosti máme roční budget, který prostě nemusíme, ale když chceme, tak prostě procestujeme a to je jako třeba důvod, proč jako jsme tolik pryč, no. Jaká je tvoje nejoblíbenější destinace, pokud taková je? A to se asi nedá říct, jako já mám fakt, já nevím, jako já miluji Evropu celkově. A kde jsi třeba zažil ten největší nějaký ten wow faktor, kde jsi přijel a říkal, tady se mi to fakt prostě líbí? Tak největší to bylo zatím na Miami a ve Vegas, ale to bylo z toho důvodu, že to vždycky byl můj sen, tyhle dvě metropole, takže vlastně tam to bylo umocněné tím, že jsem si splnil sen a bylo to něco, kam prostě na co člověk kouká celý život, takže to bylo pro mě takové jako splnění v tom, že mě se asi nejvíc líbilo, že tenkrát na Miami, tak ještě jsme viděli na Floridě Jagra, Dalgola, Jarda, takže Hezky. to bylo takový, byla kápecka, no. No. Vidím tady tvoji fotku vlastně na Facebooku, na Instagramu, kde Jo, tady jsi no, to po vysoko. druhé, tady jsi po druhé a tady se ti něco zalíbilo. Tady na téhle fotce. Tohle místo jsem poprvé viděl před 2 lety, až mě úplně mrazí. O co tam vlastně šlo? Je tam něco, na co si vzpomeneš třeba, co se tam změnilo, nebo co se u tebe v životě změnilo a tam jsi to třeba uvědomil? No právě já jsem si uvědomil, že za ty 2 roky tak se to obrovsky, obrovsky jako strašně moc změnilo. Víš? Je prostě v tom Lisabonu před těma 2 rokama, tak jsem byl v nějaký situaci a teď jsem tam byl úplně diametrálně odlišný situaci. Daleko lepší. Takže to byl takový skvělý hřejivý pocit. Jo, že poprvé, co jsem v Lisabonu, bylo takový jako, že Co se stalo jak? vlastně v tom Lisabonu, nebo ne, co se tam stalo, ale v jaké byl situaci vlastně před těmi 2 lety, v tom zřejmě 12. měsíci, protože tam byl ve 12., ale to je jedno, kdy přesně. Jaký jsi udělal vlastně nějaký ten krok v tom životě, co se ti tam třeba zlepšilo, změnilo, co se dá stihnout takhle za 2 roky, co jsi vlastně takhle zpětně uvědomil, že se změnilo a zřejmě potěšilo hodně. Tam to bylo právě, že jsem odešel, tam to bylo, že jsem odešel mimo jiný z B4B a že jsem se rozhodl, že se naplno budu věnovat světu úspěšných a právě tomu cestování. A vlastně tam se nastartovala, nebo tam jsme nastartovali ty 2 roky, no, tu aktivitu a ten růst, ten, no. Takže to bylo nějaké zpětné uvědomění toho, že si udělal nějaký krok, změnu a tak nějak si řekl, že to prostě vyšlo a tak to bylo. Dobře. Přesně jsi řekl, že to je dobrý, že to bylo jako správný rozhodnutí, no. Co teďka děláš? Čím se teďka zabýváš? Jako Kromě teď toho hned. cestování ještě teda, jestli je něco jiného než to cestování. Tak máme svět úspěšných se společníkama, s bráchou a ono to je propojený, protože všechno i ten biznis s tím cestováním, tak je hodně o práci s lidma. Je to obrovským způsobem o leadershipu. Je to, my se hodně soustředíme na online, takže hodně pracujeme se sociálníma sítěma. Vlastně tam v rámci Světa úspěšných, tak mám takový hodně pokročilý tréninky, hlavně pro obchodníky, manažery, ředitele. A vlastně ukazujeme jim, dáváme jim naše know-how, jak si budovat svoji značku, svůj brand právě na Instagramu, na Facebooku. A tohle je tak vlastně celý dokola a všechno to je propojený. Jo. Co vidíš, že lidi dělají nejvíce špatně, nebo co ty lidi třeba propojuje, že dělají třeba všichni, nebo drtivá většina z nich dělá jednu tu samou chybu pořád dokola, co se týká třeba toho budování brandu na internetu. Je tam něco takového, co se dá vypíchnout, nějaká nejčastější chyba? Jo, no tak za prvý si vůbec neuvědomuju, že budou brand a když už to jako, když už si myslí, že budou brand, tak vlastně nemají jasně definovaný ten záměr, jo, od toho svého profilu, anebo vlastně od toho svého vystupování na těch sociálních sítích, tak nemají jasně definovaný ten záměr, co budou přinášet těm lidem, těm fanouškům, tomu publiku. Jo, kdy právě drtivá většina lidí to myslí, nebo drtivá většina lidí to má postavený tak, že si vytvoří profil nebo začnou něco budovat, tvořit nějakou značku a ten záměr vlastně je tam o tom, že já něco chci po těch lidech, ale mělo by to být naopak. Jo. A takový to kouzelný slovo je prostě přidaná hodnota. Za mě vlastně každý profil,
každý člověk, který je úspěšný na sociálních sítích, tak vždycky má obrovskou přidanou hodnotu pro ty lidi. Jo, i když tam kolikrát není vidět, ale ta přidaná hodnota. Takže jako jednoznačně tam je, ty lidi nemají definovaný záměr, co od toho chtějí, co chtějí těm lidem přinést, co hlavně chtějí získat. Jo. Já jsem viděl právě jednu takovou zásadní chybu, že vlastně jednak, jak říkáš ty, nemají to moc definované a druhá věc je, že hned prodávají jako číslo jedna a prostě prodej, prodej, prodej. Mě hodně lidí píše na Messenger a tím, že mám hodně lidí vlastně v přátelích na Facebooku a tak mi vlastně lidi píšou a říkají hned první mi dají prostě copy-paste na klávesnici, tam taková dlouhá zpráva, tam dva odkazy, jo, a kupte si tady to, zaujalo vás to, a já jsem to jenom nevydržel a říkám, co takhle se zeptat, jestli mě to vůbec zajímá, jako, nebo co takhle mi vůbec pomoct a ukázat tomu zákazníkovi, jak vlastně ten jeho produkt mu může zlepšit život, než jenom prodávat. Tak ta holčina řekla, že se omlouvá, a tak to bylo jako super, co jí moc líbilo, tak byla moc mladá, tak asi vlastně poprvé procitla, že člověk vlastně může dělat marketing tím způsobem, že nejdříve někomu pomůže, ukáže, jak mu ten produkt pomůže a potom vlastně ho může oslovit s prodejem. Takže je to takový hodně zajímavý, no, že takové budování brandu spíš salesáci, to jsou hodně, ale samozřejmě nejsou všichni stejní, někteří to dělají hodně dobře. Ty máš na Instagramovém profilu necelých 5000 followerů. Jak dlouho jsi budoval tady tenhle svůj brand? Nebo když jsi založil ten Instagramový účet a začal si budovat nějaké zástupy lidí, co tě sledují? Víš, ani nevím. Já nevím, ale já tomu Instagramu se moc nevěnuju. Pro mě Instagram je jako doplněk. Já spíš mám pozornost víc na Facebooku. Jo. Používáš hodně na Facebooku? Takže spíš Facebook. No. Používáš tam hodně přímé přenosy na tom Facebooku? Nějaká krátká videa třeba na přímý přenos? Nebo spíše se zaměřuješ na psaný text? Nebo jakým způsobem vlastně buduješ ten brand na tom Facebooku? Máme spíš převážně přesně psaný text. Potom videa do toho házíme a živý vysílání taky sdílíme právě ze světa úspěšnosti v rámci toho světa úspěšný, takže živý vysílání máme pravidelně každý týden v úterý. Jo, je tam vždycky nějaký ten nosní téma, zhruba 45 minut, 50 minut živý přenos, takže ten sdílíme, no. Jo, je tam zase, tam jde o to, aby vlastně na tom profilu si byli v rovinách, jo, aby spolu prostě korespondovali. A my to takhle máme s tím, že právě využíváme ten svět úspěšných, protože, jako, jak jsem říkal, ten náš biznes je hodně o lidech, hodně o práci s lidma, o inspiraci, a o motivaci, o tréninkách, tak právě používáme hodně ten svět úspěšných, jo, tím se hodně pomáháme. Děláš, jo? Ty seš i sportovec, děláš crossfit, děláš ten sport i při cestování? snažím se, ale upřímně je to tak, že já vždycky, když někam vypadnu, tak vlastně tím, že ty pobyty máme kratší, většinou se držíme tak 4-5 dní, tak to mám vždycky spojený, takže si spíš dávám rest, že si prostě dám tu pauzu. A hlavně jako hodně vypínám, i když třeba při tom cestování pracujeme, že točíme videa, nebo řešíme nějaký strategie, ale ten sport, ne, jako spíš udržovačka. Na tom sportu mám pozornost víc tady. No, ale u mě ten sport je, nebo u mě ten crossfit je jinak, jako nedá se říct, že by byl nějaký crossfit, ale to fakt nemůžu říct, to bych urazil ty kluky, co to umí, ale pro mě priorita číslo jedna, samozřejmě business, rodina, ale ten crossfit tak je prostě prostředek, jak se ventilovat, jo, jak relaxovat, jak vypnout. Ty děláš business s rodinou, vlastně zmiňoval jsi manželku, bráchu, a jak vám to jde dohromady? Není tam mezi váma nějaká třeba třídice, já jsem starší brácha, ty mě budeš poslouchat, nebo manželka řekne, tak teď budeš poslouchat ty mě, za to potom umíješ nádobí, nebo něco takového. Neexistuje něco takového? Jako je to v pohodě úplně? A u nás vůbec ne, u nás je tam 100% důvěra a kouzelný je tam právě, když je tam ta 100% důvěra, tak že to všechno urychluje. Jo. A jako já prostě neříkám, že jako nevěřím lidem, to vůbec ne. Jako věřím hodně lidem, ale prostě když je to spojený s tou rodinou, tak víš, že to je vždycky něco víc, než prostě s lidma okolo. Takže tam je 100% důvěra, jak jsem říkal, to obrovský urychle ty věci, takže neřešíme kraviny, jako já nevím, nějaký smlouvy nebo další věci, hodně věcí je na slovo. A pak je to prostě rychlý, no.
Jo. Nestává se vám třeba na nějaké rodinné oslavě, že vy si sednete kolem sebe a bavíte se o biznise a ostatní ignorujete třeba? Jo, hodně často. Jak na to ostatní třeba reagují na tuhle věc? Protože vy určitě se potkáváte třeba každodenně, no s ženou samozřejmě, jo, ale třeba s bráchou, tak máte ten vztah určitě hodně hluboký a nejsou třeba ostatní členové třeba rodiny trošku, necítí se třeba mimo, nebo vy, že nejste vtáhnuti do toho děje? Ale ne, to je v klidu, to už prostě tak to je, tam jako s tímhle se počítá u nás, no. Ne, tam je to v pohodě, jo, jako ty rodinné sešlosti, tím, že máme docela často, tak tam je to prostě v klidu a zase víc, co ono to není tak, že bychom se úplně jako separovali, jo, ale jako prostě, tak víš to asi moc dobře, že ono není tak, jako že já hodně nesouhlasím s takýma věcma, jako jak se to říká, ten work-life balance, o to možná může existovat u zaměstnanců, ale prostě když člověk podniká, tak podniká 24/7, jo, podniká pořád Souhlas. a prostě jestli máš oslavu nebo nemáš oslavu a přijde tam věc na věc, tak prostě řešíš jako ty věci, no. Jo, neříkám, že je to jako, že jsi dostihový, že máš ty klapky a neřešíš nic jiného než business, to zase ne, ale prostě jako to podnikání má prostě svý, no. Snažíš se nějakým způsobem, ty jsi zmínil, že vlastně máš rodinu, máš dítě nebo děti, nevím přesně teďka kolik. Snažíš se nějakým způsobem vychovávat a vést k tomu, aby se stali třeba, aby podnikali nebo aby žili trošku třeba jiným způsobem než většina populace třeba, co chodí do zaměstnání a nelíbí se jim a neví třeba, co s tím mají dělat, tak chceš, snažíš se nějakým jiným způsobem vychovávat? Ale tak jako jasně, že jo, nebo jasně, že tam mám nějaký způsob, ale tam jako co bude dělat malej, tak to je na něm, to já nevím. Spíš co učím, tak aby měl svůj názor, aby ho dokázal obhájit. A hodně dávám na zřetel, víš, aby dělal taky ty věci, jako kupoval si věci sám, mluvil sám, nedělám prostě ty věci za něj, jo, aby vystupoval z té komfortní zóny a hodně co teda, tak ho učím a chci, aby dával do věcí, když třeba řeknu, já nevím, dělá spad nebo dělá cokoliv, tak aby prostě se snažil na maximum, aby do toho dával všechno a aby ty věci dotahoval. Pro mě je to Co právě je, tak. zase jsou to taky ty obecní principy, které můžou. Pro mě je to hodně No, blízké promiň. téma, protože mám dcerku vlastně 14 měsíční, takže si říkám, jakým způsobem vlastně půjdeme dál, jak vychovávat a tak. Takže to je asi každého otce takové nějaké, nebo každého rodiče takové velké téma. Jsi přísný otec? Musí prostě podávat ty výsledky a makat prostě naplno a vydat ze sebe všechno a stát na metě jako nahoře, jinak nejsi spokojený, anebo to vidíš tak, že třeba bys dal aj bramborovou medaili a za 5. místo trofej a tak dále, nebo jak to vlastně vidíš? No, ale tak podle mě u dětí je důležité sledovat snahu, jo, protože to můžou ovlivnit. Když máš 100% snahu, anebo do toho dá maximum, tak mě vůbec nezajímá u dítěte výsledek. Výsledky mě zajímají u dospělých. Jo. Protože dospělí jsou zodpovědní za výsledky, nebo respektive měli by být. Takže u dětí sleduju snahu, takže mě zajímá, jestli do toho dává max. Protože když do toho dává max a on neudělá třeba ten výsledek, tak je to super. A naopak, i když třeba udělá výsledek, ale nedá do toho max snahu, tak to nemusí být dobrý, protože říkám, je to o té snaze. Jo. To je třeba, to je, když máš dokumenty, třeba já miluju Ronalda, toho fotbalistu nejznámějšího a tam vidíš v tom jeho dokumentu, to vidíš úplně nádherně, že on prostě do všeho dával maximum, jo, a to ne, nejenom on, ale prostě u dětí je sledovat snahu, protože to můžou oni ovlivnit, jo, maximálně. Tak tady tohle vidím právě úplně stejně, to je hodně zajímavé, že ten proces je důležitý, ta, jak říkáš, prostě snaha, ten výsledek jako je až takový druhořadý, bych to viděl taky právě stejně. Jestli do toho dá naplno úplně všechno, tak to je na tom vlastně to nejdůležitější, protože je lepší, než byl den předtím, že jo, takže vlastně roste. A to, že někoho třeba neporazí, fajn, tak může za rok, jo. Prostě do té doby tam může dorůst. Super. Jo, Kde se inspiruješ? Sleduješ někoho, čteš něco, chodíš na kurzy, anebo prostě vůbec klapky a externí svět tě v tomhle nezajímá? a všechno, co říkáš, úplně všechno, co říkáš. Čtu, tenhle rok jsem přečetl nějakých, nebo minulý rok jsem vlastně přečetl nějakých 20 knížek. A koukám na videa, třeba, já nevím, sleduju třeba Granta Cardone, Tae Lopeze, já nevím, já okolo hodně čtu, tak Dale Carnegieho, Stephena Coveyho.
a potom mě inspiruje celá řada lidí, prostě, který mám kolem sebe. Jo? To je asi jako to nejlepší, že vlastně ty lidi, se kterými spolupracuju, se kterými jsem denně, tak celá řada z nich mě obrovsky inspiruje, protože že jo, ty lidi mají různé příběhy, mají různé cesty. A prostě tu inspiraci beru všude, no, protože v tom biznesu, který dělám, tak je to obrovský potřeba. Tam, kdybych měl ty klapky, co říkáš, tak je to špatně. Tak vůbec, tak tam člověk končí. No. Takže inspirace všude, kde se dá. Jaký máš nějakou vzpomínku na nějaký pád, nějaký fuck up, někde, kde jsi třeba úplně spadl na dno, jestli něco takového je, přišel jsi třeba o většinu peněz nebo o všechno, je něco takového, kde jsi prostě měl úplně šílený přešlap? Jo, jasně, těch fakt je strašně. A ten asi největší, tak ve 2.9 jsem vez do projektu, kterýmu jsem nerozuměl. A vlastně dohromady s tátou jsme tam dali nějaký 3 miliony, o který jsme přišli. A to byl takový pád, že vlastně to bylo moje podnikání. Já jsem musel se nechat jít zaměstnat, protože jsme čekali malýho a já jsem prostě neměl ani korunu. A potom různý fuck-upy většinou jsou spojený s lidma, že dáš lidem důvěru, na něčem se s nima domluvíš a prostě kolikrát to lidi nemyslí tak, jak to říkají. A třeba právě začátkem minulého roku, tak jsme měli obrovský fuck-up s několika lidma ve firmě, kdy tam to bylo taky docela nepříjemné. No. Takže jako zklamání se lidech, to je takový jako u nás nejčastější fuck-up. No. Protože jinak ty věci, co se týká už biznesu, tak ty tam jako tím, jak získáváme ty zkušenosti, tak prostě už si to hlídáme víc a víc. No. Jo, aby se právě nepřišel o ty peníze. Přijít o 3 miliony je hodně mrzuté právě. A co ti ta třeba zkušenost naučila? Vyvázal jsi z toho spíš silnější, anebo právě naopak si říkáš, do prčic, teď mám větší strach, tak se budu něčemu prostě v životě úplně vyhýbat. A jak jsi z toho vlastně vyvázal, co jsi z toho vzal? A tak já jsem přesvědčený, že vlastně tu zkušenost jsem dostal, abych nepřišel v jako dalším životě o daleko víc peněz. A já z toho mám dvě zkušenosti, dvě hlavní věci. První je nechoď do projektu, kterým nerozumíš. Jo. A druhá věc je prostě do biznesu nechoď s neschopnýma lidma nebo s lidma, kterým nevěříš. Protože oni ty neschopní lidi, kromě toho, že ti berou čas a energii, tak právě to může být takovýhle pluser. Jo. Kdy to vůbec jako nesvádím na to, že to bylo chyba toho člověka, to byla moje chyba, že já jsem s ním do toho šel. Jo. Takže neschopní lidi. A to třeba já mám na tohle, že jsem vlastně jako i teď, když s někým spolupracuju a někdo tam zklame důvěru, tak prostě absolutní konec. No. Teď vlastně 2 dny zpátky mi volal člověk, jeden se kterým jsem spolupracoval, porušil lojalitu a volal mi s tím, že mi přál všechno hezký do nového roku a říká mi, jako jestli se můžeme potkat na kafe. A vůbec prostě s těma lidma prostě já už jako, jestli mi rozumíš, tak už jako nikdy nic, protože je to prostě ztráta času, no. Takže tyhle dvě zkušenosti. Donald Trump, než se stal prezidentem vlastně Spojených států, tak jsem od něho přečetl asi 3-4 knížky, hodně zajímavé, a v jedné právě nebo ve dvou z nich píše, život je hodně krátký na to, abychom dělali biznis s lidma, kteří nám nesedí, jsou křiví a prostě je to zbytečné. Je? Obejít je velkým obloukem a jít tam, kde prostě nás to přitahuje, a tak bychom to prostě měli dělat. Život je prostě hodně krátký. Tak tady s tímhle úplně souhlasím a úplně chápu, že prostě když s někým něco děláš a nedodrží slovo nebo podvede nebo něco takového, uděláš velkou tlustou čáru a nashledanou, to je úplně v pohodě. Já si myslím, že právě, že to je správný přístup tady tohle, že to naučí něco a i tu druhou stranu, teda pokud je otevřena tomu vůbec se něco učit, že jo. Ondro, jaký je tvůj další krok, ještě než to zabalíme, máme asi pár minutek ještě. Jaký je tvůj další krok, co se týká biznesu? Kdybychom tady spolu seděli za 3 roky, za 5 let, o čem bychom se bavili, co byla nějaká největší změna zase třeba ve tvém životě osobním nebo v biznesovém? A tam bude jenom vývoj, tam bude jenom vývoj vlastně těch projektů, jo, s tím, že ten dosah bude prostě, teďko máme dosah v řádu, co se týká Treblu, tak tam máme něco kolem 800 členů, tak tam prostě budeme v tisícovkách. Jo, spíš jenom zvyšování a zkvalitňování těch věcí. A co se týká světa úspěšných, tak tam na tento rok máme připravené nové produkty a nové věci, takže zase s tím spojený to jako zvyšování.
zvyšování té kvality a zvyšování dosahu, jo, co se týká právě světa úspěšných přes sociální sítě. Jo, protože tam žiju, tak víš dobře, že podnikání je hodně o poslání a my to poslání tam máme, tam máme úplně posazený, tak jak má být, a teď konu jenom ty věci, jak jsem říkal, zkvalitňovat a dostat do co největšího počtu lidí, no, aby ty lidi měli možnost získat ty informace, poslechnout tu myšlenku. Mám pro tebe poslední otázku ještě, a kdyby si měl před sebou Ondru, kterému je 19 roku, co bys mu řekl po tom, co jsi vlastně teďka všechno zažil? Co je taková ta nejdůležitější věc, co by ty jako 19-letý bys měl vědět předtím, než se spustil dále žít ten život a dostat se tam, kde jsi teď? Nějaká největší lekce? Ale tak asi určitě bych si jako... Víš co, ono asi to nejde, ale určitě, co bych jako, jestli bych něco chtěl mít, tak bych chtěl mít tu informaci, že koukat se do lidí, co mají výsledky, jo, který chci mít já, a o těch se nechat radit, protože já, když jsem byl mladý, tak jsem se nechal radit prostě od lidí, který prostě nebyli úplně správně. No. No, nebo rozumíš mi, poslouchal jsem špatný lidi, nebo jsem neposlouchal vůbec, to je taky špatně. Já jsem teďka kecal, poslední otázka přichází teďka, mě napadla zajímavá věc právě, protože jsem dostal tenhle ten dotaz nedávno. Poslouchá nás třeba kluk, kterému je, nebo holka, to je jedno, 24 roku, jsou třeba ještě na vysoké v posledním ročníku, bojí se toho, že půjdou do toho života nějakým způsobem, z té školy nikdy nepracovali, maximálně nějaká brigáda, a neví, co chtějí, neví, co je motivuje. Je něco, co tebe napadá, co bys mohl vzkázat těm našim posluchačům, jak prostě třeba zjistit, co je bude bavit, a aby se pustili třeba tím správným směrem, tou kariérou? Ale mě tuto otázku dává dost lidí. A já každému radím, aby si koupil knížku od Simona Sinka Začněte s proč. Tu si přečet. Protože to je nejlepší na téma právě proč osobního poslání, dokonce je tam i takové cvičení, jak by si to člověk našel, jak si to má najít, jak si to má definovat. A na základě toho začal vyhledávat komunity lidi, kteří mají podobné myšlení, mají podobné hodnoty, a jima se začal obklopovat, s nima se začal o tom bavit. Protože vlastně ty lidi tak jsou zdroj dalších informací, zdroj hlavně dalších příležitostí. Jo? A hlavně, aby v tom nehledali ty lidi nic složitýho, protože to je jednoduchý. To je prostě, je to jednoduchý. Díky za doporučení zajímavé knihy, tu neznám, Simona Sinka znám, ale knížku teda neznám. Díky za doporučení. Kde tě lidi můžou najít? Kde tě můžou se podívat na to, co děláš, čím se zabýváš? A Facebook, Instagram. Ideálně a Facebook. Pod tvým vlastním jménem, jo? Pod mým, já mám ty profily postavený na osobních profilech, takže pod mým vlastním jménem, po případě Svět úspěšných, ale říkám můj profil, můj osobní profil. Já to dám ještě pod tady tuhle nahrávku, tak tam vlastně sdílet tvůj profil, určitě Facebook, určitě taky Instagram, takže tam je to tež možné najít. Ondro, díky za tvůj čas, za to, že si tady se mnou strávil tady tuhle 40 minutovku, 3/4 hodinku, a přeju ti teda hodně úspěchů do budoucna s rodinou a s biznesem. Děkuju moc, Adame, bylo to super, a ještě jednou díky. Super, děkujem, loučíme se, ahoj.